Ahoj, tady je Brundáš, takže ksrtáta a dneska bych vám asi rád ukázal video nebo bitvu, kterou jsem měl s Bromvelem, je to z projektu Bot Matchmaking, takže je takže to z toho druhého účtu a té bitvě samotné nedávám vůbec žádný význam, ty hráči nebyli moc dobrý ani na mé straně, ani na soupeřevo straně. Spíš, spíš, bych vám to video chtěl ukázat. Za prvý, abych vám přinesl nějaký aspoň materiál, nějaké video. A za druhé, aby, to, aby se vlastně i trochu ukázaly možnosti toho tančíku. A za třetí, mě hlavně přišel docela vtipný ten konec. Takže spíš jde o nějakou srandu, opravdu nejde o nějaký skill nebo extra výsledek, nebo jo, je to jenom spíš pro zábavu, aby byla nějaká sranda. Takže pojďme na to. Já jsem tady v sedmičkovém matchmakingu, tři sedmičky, čtyři šestky a většinou se jezdí s těma metkama napravo, ale my máme v oba dva lejty i ty metka v tom šestém týru. A tak jsme si mysleli, že bychom jeli nalevo, kdyby nás mohla podržet ta KV3, Jenže KV3 byla AVK, takže nám moc nepomohla, ale mysleli jsme si, že ty jejich metka, kde byl Drákula a Špic, jedou napravo, takže to by, to by nemusela být žádná velká sranda se tam s nimi v těch kopcích potkávat, zvlášť bez podpory těch hevin nebo těch sedmičkových tanků. Takže tady jsme dali vstupní, vstupní ránu, nikde nikdo, a teď vidím, Sherman jede, tady je nalevo levo tak, jsme, tak jsem si řekl, musíme tam jet, a zkrákají se švihat. Jo, než přijedou ty metka zprava, všimnul jsem si, že tam vpravo stálo něco, ale nevšimnul jsem si, že je to metko, já jsem myslel, že to, jenom jsem si všimnul, že tam byl vpravo tančík ještě, tak jsem si říkal, safra, rychle, rychle, tady jsem si dal jednu ránu, adrenalín druhou, jedeme, jdeme na to, vidíte, ten chcípnul hned, tadyhle se střílíme to ISko, to je zajímavý, jak takový velký tank, jak se dá rychle rošlat na, na sucky. Tak, hotovo, druhý tank. Oni nám zabili jedno, jed, jeden tank, druhý, tady ta T37 byla fakt špatná. Tady se netrefil chlapec. A teď jsem myslel, že to je tahle to sučko, prémiový. A ono ne, ono nalevo se teď objevila ikonka a on to byl Drákula. Zkrátka, někdo si pořídil eventu Drákulu a kempil tam s ním, hlavně, aby se mu nevodřel. Jo, tady zase ten se do mě moc netrefil. Klub, vedle. A teď jsem říkal, musím zmizet, protože to sučko s tím Drákulou ty mě daj e, Říkal jsem si, jednu snesu klidně od toho drákuli. Dobrý, dva dva je to. ale ono se to rychle změní. Už je to dva, dva Teď jsem si říkal, no tak jediný, co můžu dělat, tak se švihat ty dva tanky. Emil dal pikn, tady jenže já jsem dal pásy, nebo co to bylo. Ale teď jsem si dal auto aim. Jo, a teď malinko se zastavím. Já jsem si dal auto aim a když jsem byl u toho vlastně špice, tak jsem vystřelil schválně, protože jsem si říkal, že to asi klapne. A teď vlastně já mám, já mám, na, na své straně Emila, a Avkový KV, trojku a proti sobě čtyři tanky. Jo? A teď s tím musím něco udělat, ten Emil asi moc dlouho nevydrží. Podařilo se mi zastřelit toho špice, to bylo úplně super. A proti mně zbývaly vlastně asi 1600 HPček. Jo. Emil stojí zatkem k tankům, takže ten už neudělá nic, ten už si prakticky nevystřelí. Tak já jsem si říkal, dobrý, fajn, tak já se tady pustím do toho drákuly, uvidím, jo, to, to, bude můj největší nepřítel, protože tomu v kráka neujedu a ani ho moc neutočím. Jo. on se věnoval tomu Emilovi, chtěl kill, moula, a já jsem se zase věnoval tomu Drákulovi. Takže teď už je to regulárně jedna proti třem. Tady jsem se sice netrefil, ale tady už jo. On to tady zakrtkoval do země a už toho moc nemá. Já mám adrenalín a to DPMko DPM u toho brom byla je úplně šílen. Takže flák, flák. Tady jsem sice dostal, tady už je to jenom o štěstí. Jo. Sučko netrefilo, ten netrefil, teďko netrefila T37. Já jsem mu dál, skoval jsem se a teďko čekám tady na to sučko a on to nesklopí. Jo. Takže já tady mám to, jo. tady zase, bohužel, sice jsem se netrefil, ve finále to nevadilo. Jo, ale tadyhle já jsem vystřelil, mezi tím tam střílo to sučko, on to nedal, říkal jsem si, musím furt být po jeho boku. Tady jsem teda spolíhal na to, že ještě nemá nabito, takže tady jsem mu dal tý T37, že, jsem ho trošku ramnul, on sučko nedalo, já jsem dostřílil, dostřílil tu T37 a teď mu jedu na bok a jenom se snažím držet boku a nikde se nenaramoval. Takže nakonec jsem z toho vybrusil takhle pěkně, docela hezká bitvička. Uf, 3600, docela hezký medailí, jak na seto, takže válečník, velká ráže, půlovka jo, za 6 kg, ranger, tadyhle kolobanka, Oskinová, tak to jste, když zabijete tři nepřátelská vozidla pomocí středního tanku a musí být o úroveň výš jo, a spoustu těch těch, takže ten Emil přece jenom něco nastřílel, hlavně ta jeho poslední rána mi tam byla nejvíc asi užitečná do toho, do toho špice nebo do toho VKčka, kde tam hodně jim ponížil, ponížil hábka, hápka, jinak to je, to bylo marn. Jo, i když to AMX aspoň bylo aktivní, jo. No, ty, ty se tady snažili, snažili a bohužel, bohužel měli smůlu. Takže to byla jenom taková eh, jedna veselá, co všechno můžete zažít na botmatch makingu, jinak eh, bohužel je tam i hodně smutných bitev, eh, to, co se tam děje, ale ono to na tom normálním účtu, upřímně řečeno, není o moc lepší, to, co se děje, zvlášť přes ty Vánoce a přes event, to je, to je zkráka peklo, ale to asi sami víte. Eh, já doufám, že vás to pobaví aspoň do té doby, než vám přinesu nějaký trošku slušný video z bot matchmakingu. E, přímo o tom projektu jako samotném e, materiálu mám dost. Furt se do toho akorát nemůžu nějak dokopat. E, zatím se mějte hezky a doufám, že se zase někdy brzo potkáme. Mějte se ahoj.